a pánové, krásné dobré odpoledne. Vítejte na další astronomické přednášce, kterou pro vás spolupořádá Muzeum Vysočiny Jihlava, Jihlavská astronomická společnost a také pobočka Vysočina České astronomické společnosti. Jak jsem přemýšlel o tom, jak vlastně tu dnešní přednášku uvést, tak to vlastně v současnosti nejde uvést jinak než Nobelovou cenou, což je vlastně taková pozvánka na tuhle tu naši přednášku, protože Nobelová cena za fyziku byla udělena letos třem astronomům, z toho jedné dvojici vlastně astronomů, kteří byli těmi prvními, kteří opravdu skutečně objevili první exoplanetu vůbec. To bylo v roce 95. Tak já myslím, že na to ještě dneska přijde řeč. Takže Nobelová cena, udělení Nobelovy ceny, taková pozvánka na dnešní přednášku. A tak dnešní hlavní téma je tedy o tom, co nás čeká na poli výzkumu exoplanet v příští dekádě. Já jsem moc potěšený, že zde dnes mohu přivítat velice milého hosta, pana doktora Petra Kaváta, který k nám přijel z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky v Ondřejově. A právě pan doktor Kavát se výzkumem exoplanet v České republice zabývá, takže a nejen v České republice. Takže vítejte v Muzeu Vysočiny Jihlava. Máte slovo. Dobrý večer, moc krát děkuji za pozvání. A přesně tak, budeme se zabývat exoplanetárním výzkumem a výzkumem, který byl oceněný Nobelovou cenou. Já teda ještě předtím, než vlastně ta minulá přednáška byla observatořích ESO, takže to bylo o něčem trochu jiném, i když ono to spolu samozřejmě souvisí, protože spousta těch objevů exoplanet byla právě provedena na observatořích ESO. I když zrovna ta první exoplaneta, která byla objevena v tom roce 95 a za kterou byla udělána Nobelova cena, tak ta byla objevena ve Francii na observatoři od Provence, a to dalekohledem, který je stejně velký, jako, nebo který má stejně velké zrcadlo jako dvoumetrový dalekohled v Ondřejově. Takže vlastně na tady takovou velkou vědu ani nepotřebujete 8-metrové dalekohledy, řekněme. Každopádně začneme teda tím, že tady tenhle ten obrázek je vždycky takový pěkný obrázek na úvod, co nás vlastně dělí, nebo na úvod o exoplanetách, protože když se bavíme třeba o tom, jestli existuje život ve vesmíru, jak vypadají jiné exoplanety, nebo jak vypadají jiné planety ve vesmíru, tak vlastně co nás dělí od toho života a smrti, řekněme, ve vesmíru, je tady tohleto, tenhle ten modrý proužek, tady tahle ta tenoučký prstínek, což je naše atmosféra, díky které tady vlastně jsme a díky které tady můžeme říct, že na Zemi existuje život. Já se tady k tomuhle tomu tématu samozřejmě dostanu, protože výzkum exoplanet je není jenom o tom, že chceme vědět, kolik jich je, ale chceme také znát naše místo ve vesmíru a jestli jsme ve vesmíru sami. Jak už bylo řečeno na začátku, samozřejmě teď se to přímo nabízí. Tady tenhle ten obor, tohle jsou pánové Major Aquelos v tom zhruba roce 95. Didier Aquelos je doktorant profesora Majora. A tady se směl, protože tady objevili právě tu první planetu v roce 95 a už asi tuší, že teda tady tenhle ten objev jim potom později v budoucnu přinese právě Nobelovu cenu. Tohle už je o těch 20 let později. Tady tohleto je vlastně ta první znak, nebo teda první křivka radiální rychlosti pro exoplanetu 51 Pegasi, tak jak byla publikována v tom roce 95 v článku v časopise Nature. Samozřejmě v roce 93 k tomu se sluší teda dodat, že oni teda byli první, ale v roce 93 byla publikována jiná studie jiným týmem, americkým týmem, také to byl, myslím, doktorant Škořitel, a byla publikována studie o hvězdě, myslím, že to byla Betagemi, a právě v té studii publikovali ti dva pánové Hatzes a Cochran publikovali fakt, že teda něco u té hvězdy bude, ale nebyli si jistí, jestli to jsou oscilace té hvězdy nebo pouzace, anebo jestli to je planeta. Pak v roce 2006 se ukázalo, že to je planeta, takže teď si on teďka Aquelos Major mají Nobelovu cenu nebo polovinu, ale v podstatě to mohlo být jakýkoliv jiný tým, mohlo to být Hatzes Cochran, že bohužel prostě v tom roce 1993 si nebyli jistí. To je
jestli je to žhavé téma. Asi je, protože Nobelovy ceny se, je samozřejmě Nobelova cena není to nejdůležitější, nicméně je to určité ocenění a ukazuje to, že to téma je samozřejmě zajímavé. Ta Nobelova cena za fyziku byla jenom jedna polovina, druhá polovina byla za kosmologii. V podstatě ta Nobelova cena byla přímo za ten první objev exoplanety, která pobíhá kolem hvězdy podobné Slunci. Proč teda je to hvězda, nebo co to znamená hvězda podobná Slunci? Možná jste slyšeli, že v roce 1993 byla objevena planeta, která obíhá pulzar, nebo mrtvou hvězdu. A to sice samozřejmě taky zajímavý objev, nicméně, když to vezmete potom v tom kontextu, zda může existovat život na exoplanetách, tak samozřejmě pokud máte hvězdu, která vypadá jako naše sluníčko, a hvězdu, která je pulzar, tak je větší pravděpodobnost, že ten život, tak jak ho známe, bude na té planetě, která obíhá hvězdu podobné Slunci. Proto se také zaměřujeme na hvězdy, které jsou podobné Slunci. Tohle je jenom vlastně po tom, co ti dva pánové dostali Nobelovu cenu, tak jenom ukázka toho, že opravdu je velká komunita v Evropě, která se zabývá výzkumem exoplanet. Tohle to je zrovna workshop, který proběhl minulý týden a je to workshop vesmírné misi Plato, která bude startovat v roce 2026 a ve které bude i česká účast. Teďka už teda ale se pojďme podívat na to, proč hledáme exoplanety. Protože se chceme dozvědět, kolik těch planet je, kolik jich existuje, jaké statistické rozložení. To znamená, jich málo, jich moc, je hodně těch malých, je hodně těch velkých. Jak vznikají? Vyvíjí se ty planety v nějakém disku, vypadají tak jako naše sluneční soustava, nebo vypadají úplně jinak. Samozřejmě potom také chceme vědět, jestli existuje planeta podobná Zemi, to znamená, má Země nějaké dvojče. No a pak samozřejmě ta velká otázka, hlavně teda samozřejmě pro veřejnost, je, zda existuje život mimo sluneční soustavy. Což samozřejmě zatím nevíme a uvidíme, jestli tomu tak bude, ale teď se pojďme podívat, jak se tady na tyhle ty otázky pokoušíme odpovědět. Možná začněme tím, že si řekneme, co teda planeta nebo exoplaneta je. A v podstatě to začalo už velice dávno v Řecku, když lidé pozorovali oblohu, tak se dívali na hvězdy a viděli, že některé objekty, hvězdy stojí na místě, nehýbou se a potom viděli, že něco se na té obloze hýbe. To je zrovna tady tohle, to je planeta, to by měla být asi planeta Mars. A bylo vidět, že ta planeta dělá takovéhle kličky. Takže tím pádem ono to vypadá takhle, že ono je to všechno jasný, protože ta planeta obíhá mimo nebo vně běžné dráhy Země a tím pádem takhle krásně kličkuje. Nicméně těm lidem možná dobře netušili přesně, co to je, ale došlo jim asi, že to není tak daleko jako ty hvězdy a pojmenovali to planetou neboli Dunákem. Schematicky to vypadá v naší sluneční soustavě tak, že teda Pluto už planeta není, takže máme 8 planet, já jsem se ještě učil, že Pluto planeta byla, nicméně teďka od roku už je to pár let zpátky, kdy Pluto není považován za planetu. No a pak, když si chcete definovat, teda, co je to exoplaneta, tak exoplaneta je planeta obíhající hvězdu jinou než naše Slunce. Naprosto jednoduché. Tak, možná jenom ještě k té historii trošinku, když kromě toho teda, že se planety pozorovaly kdysi dávno v Řecku, tak když se podíváte tady na tuhle destičku, kterou byste našli v British Museum v Londýně, tak na té je zaznamenáno, jak
je zaznamenáno pozorování Venuše. To znamená, že máte Venuši jako večernici a jitřenku, to znamená, že ona je vidět buď to teda po tom, co zapadne sluníčko jako večernice, anebo předtím, než vyjde jako jitřenka. A takhle se to mění. A právě tady tenhle ten cyklus byl zaznamenaný tady na téhle té destičce a to bylo v 17. století před naším letopočtem. To znamená, že lidé se opravdu dívali už hodně dávno na oblohu a hodně dávno pozorovali planetu. Nicméně potom, až teprve v roce 1950, přišel tenhle ten pán, který se jmenoval Otto Struve, a který si říká, dobře, ale jak je možné, že jsme doteď ještě neobjevili žádnou planetu? To přece není možné. Sedl si ke stolu, spočítal, zjistil, podíval se na to, jaké existují dalekohledy v tom roce 1950 a spočítal si, že a tady se psal článek, ve kterém píše, že vlastně těmi dalekohledy, které jsou v té době k dispozici, tak těmi dalekohledy by se daly objevit planety typu Jupiter. Takže už v tom roce 1950 bylo možné právě pomocí nějakého menšího dalekohledu objevit planetu, která vypadá jako náš Jupiter. A jednou z těch metod, které on tam popisuje, je právě měření radiálních rychlostí. Takže teďka už se dostáváme k tomu, jak se to ty exoplanety hledají. Princip je jednoduchý, nedíváte se přímo na tu planetu, protože ono, když si vezmete, že máte tu hvězdu a máte planetu, tak ta hvězda přesáří tu planetu a vlastně ta planeta zmizí v té zářizé hvězdy. A tím pádem přímo vidět planetu je v skutku nadlidský výkon. Pro pár objektů se to podařilo, ale není to úplně jednoduchá metoda a potřebujete k tomu velký dalekohled. Nicméně, nepřímá metoda měření radiálních rychlostí je právě ta metoda, za kterou byla udělena Nobelova cena, protože byla objevena hvězda 51 nebo exoplaneta 51, tak asi B. Tak ta funguje tak, že pokud máte hvězdu, která, kdyby tady nebyla, představte si, že tady není planeta, tak ta hvězda by se prostě otáčela jenom kolem své osy, kolem dokola. A řekněme, že by stála na místě, no, by se pohybovala nějak galaxie, ale stála by v podstatě na místě, jenom by se takhle točila. Jenomže když tam ještě je tahle ta planeta, tak ta hvězda se neotáčí jenom na místě kolem dokola, ale obíhá kolem nějakého těžiště tady téhleté soustavy. Ta planeta obíhá kolem té hvězdy, kolem toho těžiště soustavy a ta hvězda obíhá také kolem toho těžiště. Takže ta hvězda vám běhá takhle kolem dokola. No a vlastně vy můžete změřit tu rychlost, jakou se k vám přibližuje, anebo vzdaluje ta hvězda. A podle toho, jak rychle se k vám přibližuje nebo vzdaluje, tak podle toho můžete určit parametry té exoplanety. Za to vlastně může ta exoplaneta. Ona to nemusí být exoplaneta, ale to může být druhá hvězda. No, a to vám vytvoří vlastně to samé. Jenom ta rychlost, kterou se k vám pak bude přibližovat a vzdalovat ta hvězda, bude mnohem větší. Takže takhle můžete z toho, že naměříte tu rychlost přibližování a vzdalování, tak z toho můžete usoudit, co teda tam je za souputníka. Takhle to funguje, je to metoda spektroskopická, to znamená, potřebujete k tomu přístroj spektrograf. Spektrograf není nic jiného, když si představíte, že CDčko, které vám rozloží duhu, protože na tom CDčku jsou vrypy, tak přesně takhle nějak funguje spektrograf. Jenom ten spektrograf, který používáme v astronomii, tak ta mřížka, nebo je to CDčko, je teda mnohem dražší, mnohem kvalitnější, je těch vrypů mnohem víc. Ale ten výsledek je stejný, vidíte takhle duhu a v té duze, v tom spektru, vidíte spektrální čáry. Protože na té hvězdě je nějaký plyn, který je chladnější. A ty spektrální čáry se pohybují kvůli té rychlosti, protože kvůli tomu, že ta hvězda se pohybuje k nám nebo od nás, tak ty spektrální čáry se pohybují napravo, nalevo. A podle toho můžete zjistit, tady jak je to takhle krásně rozkreslený, tak podle toho můžete zjistit přímo tu rychlost toho, jak se pohybuje ta hvězda. Takhle vypadá potom ten produkt, který vidíte na obrazovce. Počítače teďka samozřejmě už, že ono je to sice pěkný se dívat do dalekohledu, vidíte krásně, vidíte mlhoviny a tak. Nicméně teď to funguje tak, že vlastně veškeré ty nové objevy jsou na obrazovkách CCD monitorech počítačů a vlastně tohleto je výsledek, který vidíte na kameře. Takže si představte spektrograf, kameru
a to rozložené světlo dopadne na kameru a vidíte tady tohleto, vlastně tu bublu. Takže přesně tak, jak to je od modré až po červenou a tady tyhle ty černé čáry, co jsou tady, tak to jsou právě ty čáry, které se posunují napravo na levo. Takže vlastně, když měříte to spektrum v různou dobu, tak tady tyhle ty čáry se různě posunují. Tak. Aha. Tady nám to nějak ne... No, tím to nevadí. Každopádně ty přístroje, které tady tohleto měří, jak jsem říkal, jsou spektrografy. Když se podíváte sem, tak tohleto je jeden z nejúspěšnějších spektrografů, nejúspěšnější lovec exoplanet, který je na observatoři La Silla, tady právě v téhleté kopuli v Chile. Vidíte, že na těch nejlepších observatořích světa můžou být špatné dny, tady zrovna byla sněhová bouře, dva dny sněží, potom den se odklízí sníh a pak máte zase krásně modrou oblohu. Každopádně tady tenhle ten přístroj HARPS je se skládaným srdcem toho HARPSu, je tahle ta mřížka, je to takzvaný Echelonový spektrograf. Echelon je asi jediné slovo, které znám ve francouzštině, znamená schody. A v podstatě to říká jenom to, že tady je tahle ta mřížka, která vypadá jako takové schody. A jak vidíte, tak krásně rozkládá světlo. Tahle ta mřížka má skoro metr, myslím. A opravdu teda těch vrypů je tam hodně. A ještě když se podíváte, tak ten celý přístroj je takhle v takové vaně. To je kvůli tomu, aby bylo kolem té mřížky, nebo aby tam vlastně nic nebylo, aby ta mřížka byla ve váku a tím pádem můžete měřit mnohem přesněji rychlosti, protože máte stabilní prostředí, takže ty rychlosti radiální můžete měřit s mnohem větší přesností. Tady takovýhle přístroj se strojí stojí zhruba 3-4 miliony euro. Takže tady tohle to opravdu je. A to je jenom ten přístroj. Počítajme do toho daleko. Ale zase máte úžasné výsledky v podobě měření rychlostí, které se pohybují v řádech centimetrů za sekundu. Představte si, že lidská chůze je nějakých pár metrů za sekundu a tady tímhletím jste schopni měřit rychlosti, jak se k vám přibližuje vzdálená hvězda v řádech centimetrů za sekundu. Ještě jenom teda, jak vypadají spektra, kromě toho teda, co vidíte na té obrazovce, tak potom, když vlastně si vezmete ten obrázek a rozložíte ho, zanalyzujete ten obrázek, tak vlastně dostanete pro různé hvězdy, dostanete různá spektra. Tím jenom chci ukázat, že i hvězdy, každá hvězda vypadá trochu jinak. Není to tak, že by byla nějaká hvězda, že by všechny hvězdy vypadaly jako sluníčko, což samozřejmě je jasné. Jenom pro ilustraci, jak to vypadá potom ve skutečnosti, je, tady máte studenou hvězdu a tady máte horkou hvězdu. A teďka, když si představíte, že tady tohleto je jeden ten výsek, vlastně jeden ten půloblouk na tom spektru, tak tady vidíte, že tady máte různé černé čáry a tady u té studené hvězdy v téhle oblasti ty čáry chybí úplně, ale máte tady zase jiné čáry. Takže tím pádem vy jste schopni z toho spektra říct něco o té hvězdě. A vidíte, že ty hvězdy, tohle jsou hvězdy, které jsou podobnější našemu sluníčku, tak vypadají každá úplně jinak. Tak a teďka se dostaneme k té křivce radiální rychlosti. Tohle to není nic jiného, tady tohle to je fáze nebo periodu, tam můžete dát oběžnou dobu, vlastně za jakou dobu ta planeta oběhne kolem té hvězdy. A tohle jsou ty rychlosti, které jsou naměřené pro tu hvězdu. To znamená, ta hvězda se, jasně, ona někdy stojí, že jo? Protože ona se dostane do bodu, kde to vypadá, že stojí, a pak se zase začne vzdalovat, přibližovat. Takže ta hvězda se k nám přibližuje a vzdaluje s rychlostí 50 metrů za sekundu, tady zase minus 50, a to je právě kvůli tomu, že tam je planeta, která je zhruba stejně velká jako náš Jupiter. Což by bylo fajn, což je výborný, ale tady teda sice to není odsud vidět, ale kdyby se semka vynesla oběžná doba nebo perioda, tak byste viděli, že ta planeta obíhá za zhruba 4 dny. To znamená, představte si naše hvězdu jako naše sluníčko, plus minus, a kolem toho takhle běhá obrovskou rychlostí planeta. A samozřejmě hned si řeknete, no dobře, tak tady je něco špatné. Protože to vypadá takhle nějak. To je naše sluneční soustava, tak a náš Jupiter je
je kde tady. A teď se podívejte na to 51 Pegasi. Tady máte tu hvězdu 51 Pegasi a tady máte hvězdu 51 Pegasi B. Ta hvězda je vevnitř ještě oběžné dráhy Merkuru. To znamená, že ten systém vypadá úplně jinak. No a samozřejmě tady si panové Mayra Quello si říkají, no dobře, a co je teďka správně? Naše sluneční soustava? Nebo tady tohleto? Nebo správně? Co, čeho je víc? A když se v to, od toho roku 95 začaly objevovat další a další planety, tak se začalo zjišťovat, že tady těchhletěch systémů, které jsou velice blízko, je mnohem víc. A najednou jsme si začali, no, byla si položili otázku, no dobře, ale tak teda jsme jedineční, nebo je to jenom nějaký výběrový efekt, že prostě tady tohle to nevidíme. A tady tahle ta otázka je možná jednou z nejdůležitějších otázek exoplanetární vědy a pořád na tu otázku neznáme odpověď. Do dneška neznáme žádnou soustavu, která by vypadala jako naše. Většinou převažují tady tyhle systémy. Jasně, tady je třeba jeden systém, kde teda tahle ta planeta je zhruba jako Jupiter, ale je daleko, ale nevíme, jestli tady jsou malé planety. Takže tady na tuhle tu velkou otázku by měl odpovědět vesmírná mise Plato. Další metoda, jak se objevují exoplanety, je pomocí zákrytu, to už není spektroskopická, to je fotometrická. Vlastně využíváte toho, že ta planeta obíhá kolem hvězdy a když ta planeta obíhá, nebo teda přechází přes ten hvězdný disk, tak když byste ji natáčeli, tak vlastně třeba nějakou kamerou, která je dostatečně citlivá, tak vlastně uvidíte to, že tady, když ta hvězda, ta planeta zakryje ten disk té hvězdy, tak poklesne světlo nebo jas té hvězdy. Tady je zakrytá největší část a tady zase vyleze ven a tím padá celá ta hvězda, takže se vlastně vrátí zase celý ten jas té hvězdy a tím pádem můžete říct, podle hloubky toho zakrytu můžete říct, jak je ta exoplaneta velká nebo malá. Takže tohle je taková druhá metoda, pomocí které se dají objevovat exoplanety. To jsou dvě nejúspěšnější metody, pomocí radiálních rychlostí a pomocí zákrytů. Tady tohle je jenom pro ilustraci, já myslím jediná rovnice, kterou tady mám. Je to v podstatě, to říká jenom to, že ta hloubka zákrytů závisí na tom, jak je velká hvězda a jak je velká planeta, nebo malá, nebo obráceně. V podstatě jde o to, že ta hloubka zákrytů závisí na ploše planety a ploše hvězdy. Takže když máte malou planetu, velkou planetu, malou hvězdu, tak vidíte hluboký zákryt. Když se bavíme o tom, že je to hluboký nebo mělký zákryt, tak vlastně ten pokles toho světla kvůli té planetě je zhruba v řádech procent, pokud je to planeta typu Jupitera. Pokud je to planeta typu Země, tak ten pokles je v řádech části z milionů, to znamená nějakých třeba 10 částí z milionů, to znamená 0,00001. Takže opravdu velice malinký. A z toho vidíte, že stejně jako pro ty měření radiálních rychlostí, kdy potřebujete pro malou planetu centimetry za sekundu, tak tady potřebujete měřit malinký pokles. Tak proto je velice těžké zjistit malé planety. Jednodušší je objevit velkou planetu u malé hvězdy. To je jednodušší. Ale objevit planetu typu Země u nějaké hvězdy typu Slunce je složité, protože potřebujete velice přesný přístroj. A to je možná jeden z těch problémů, proč zatím nebyla objevena žádná taková soustava. A na tohle to by měla, zase opakuju, odpovědět vesmírná mise Plato, která by měla mít takovou přesnost, aby objevila přímo Zemi. Jestli ji neobjeví, tak samozřejmě potom se budeme ptát, dobře, co je tedy špatně, nebo co je, nebo opravdu třeba jsme výjimeční. Tady jenom pro ilustraci, jak to vypadá, tady ten rozsypaný čaj, když se podíváte, to jsou světelné křivky, to je vlastně, že natáčíte ten zákryt. A teďka, když se na to podíváte, tak která planeta z těchto tří myslíte, že je nejmenší? Ta nahoře. Ta nahoře.
Když se podíváte sem, tak když jsme se tam, že jo, to je měřítko, je části z milionu, takže tady tenhle ten zákryt, tohle to sice vypadá krásně, ale tady tenhle ten zákryt je nejmenší, protože to má jenom 20 částí z milionu, nebo plus minus. Když to tady tenhle ten má nějakých 600, takže tam se dostáváme do řádu promile procent a tak dále. Takže tady tahle ta planeta je nějaká planeta typu Neptunu, Jupitera, Saturna, a tahle ta planeta je jenom o kousíček větší než planeta typu Země. Takže jenom vidíte ale, že je velice složité ji objevit. V podstatě, když se podíváte tady na tyhle ty tečky, tak by si toho člověk skoro nevšiml, ale když potom zprůměrujete nějakých bodů víc dohromady a dostanete tady tyhle ty modré puntíky, tak vidíte, že tady se něco děje. Takže vidíte, že tohle je jednoduchý, tohle je složitý. Tak, ale kde jsme, kolik známe exoplanet? Vlastně tady je ten rok 95, kdy byla objevena ta první, a teďka jsme někde tady. A můžete se vědět, když se na to podíváte, tak tady začala ta křivka narůstat, že to je počet exoplanet objevených v tom daném roce. A takže tady samozřejmě začaly exoplanety, se začaly objevovat, protože Majora Kvelo řekli, se nebáli teda říct, že to je exoplaneta, měli štěstí samozřejmě, tak potom se začaly exoplanety objevovat. A tady v roce 2006 vystartovala vesmírná sonda Coro, to byla evropská sonda, tohle jsou první výsledky ze sondy Coro. Tady vystartovala sonda Kepler a tohle jsou výsledky ze sondy Kepler. Kepler už nefunguje, ale tady zase je sonda TESS, která právě měří, takže očekáváme zase další maximum. Jak to vypadá z hlediska hmotnosti a velikosti těch planet? Když se podíváte, tady jsou oběžné doby, to znamená, čím jdeme sem blíž, tak tím je kratší oběžná doba, tím je blíž vlastně ta planeta v té hvězdě. A tady je hmotnost. Čím jdete výš nahoru, tím blíž, tím jste, tady je jeden Jupiter. Tady tohleto je vlastně planety typu Jupiter. Tak vidíte, že ze začátku bylo nejvíc planet tady. To znamená velké plynné planety, které jsou velice blízko. Teďka už se ten graf rozrůstá a Země bude někde tady. Tam ještě samozřejmě nic nemáme zatím. Země bude dny, tak to musí být někde tady. Ale ještě kousíček níž. Tam zatím nic nemáme, zatím jsou to ty větší planety. Tak, a teďka, když jsme si řekli, jak je teda hledáme, tak možná jenom dodat, které sondy se o to zasloužily. Jak už jsem říkal, tohle to byla ta první sonda, Coro. Takhle to vypadá malý 28 cm dalekohled. Tohle to je první malinká planeta, která měla zhruba 2,5 poloměru planety Země a byla objevena právě tímhletím malým dalekohledem. Tahle ta sonda objevila zhruba 30 exoplanet, což se zdá málo, když to srovnáte s Keplerem, ale je proto jednoduché vysvětlení, které vám řeknu právě při tom Keplerovi. V roce 2009 vystartoval Kepler, ten už byl větší daleko, 1,4 metrů zrcadlo, je to mise NASA. V roce 2017-18, myslím, přestal fungovat, protože došlo palivo. Tahle ta mise byla velice úspěšná také, objevil více jak 1000 potvrzených, je to zhruba 4000 dohromady, takže on se dostal zhruba na číslo 2000. Objevil spousty exoplanet, jenomže problém je ten, že spousta těch planet, které objevil, tak jsme nebyli schopni charakterizovat pomocí dvou metod. Pomocí té metody zákrytu a pomocí metody spektroskopické. Když použijete jenom jednu z těch metod, tak jste schopni říct, jaký má, nejste schopni říct, jakou má ta planeta hustotu, ale jste schopni říct, jakou má zhruba hmotnost, protože nevíte, pod jakým úhlem vlastně obíhá. Ale když použijete obě dvě metody, tak jste schopni tu planetu charakterizovat úplně přesně. Jenomže to se nedá udělat pro všechny, které objevil Kepler, protože spousta jich byla málo jasných a nešly pozorovat ze Země. Takže tím pádem píši potvrzených, to jsou ty, kde můžeme oběma metodami můžeme změřit hmotnost, hustotu a vlastně veškeré parametry. Dokážete říct, jak velká oblast
pozorovatelná se Země pozorovat ten Kepler? Když to pozorovat tisíc zlobuti. To bylo, bohužel, to bylo tohle druhá věc, že tam se vlastně pozorovala jedno pole po dlouhou dobu, až potom vlastně její pokračování K2, že ten dalekohled začal koukat na víc polí, takže v podstatě relativně malou plochu. Jo, já nevím, kolik to mělo, jestli to mělo půl stupně, stupy, já si teďka, no možná, takže vlastně to je napsaný. Není. Ale byla to relativně malá plocha. Jo, když to srovnáme s tou sondou TESS, která je teďka, tak ta bude monitorovat 95% oblohy. Když to Kepler koukal na jedno pole. Ale to bylo i účelem toho Keplera, protože vlastně tam jsme chtěli vědět, jestli existuje nějaká planeta, která má dlouhou oběžnou dobu. Proto Kepler koukal na jedno pole 4 roky nebo kolik, 3,5. A pak teprve, jakmile začaly být problémy s rovnováhou toho dalekohledu, protože tam se pokazilo vlastně nastavování, vyvažování, takže tím pádem oni pak museli nějakým chytrým způsobem ten dalekohled nastavovat tak, aby koukal na různá pole, aby ho ten dalekohled byl vyvážený vlastně zářením ze sluníčka. A tím pádem, nebo tlakem toho záření, takže tím pádem jsme se začali takhle koukat na těch víc polí. A tím pádem to pokrytí oblohy bylo větší, ale pořád to je nesrovnatelné se sondou TESS, která má 95%. Tady je právě ta mise K2, což je dopravdy jenom ten stejný dalekohled, jenom prostě jinak kouká. Tak ta mise K2 má zhruba 325 planet a když se podíváme teďka jenom pro ilustraci, ty modré tečky je, řekněme, to bylo v roce 2017, tak ty modré tečky, to jsou všechny známé planety, které teda tvrdíme, že jsou planety, ale z těch známých planet v tom roce 2017 jenom zhruba 61 nebo kolem stovky, tady ty červené a zelené puntíky, byly známé tak, že jsme znali hmotnost a hustotu a vlastně celé parametry té planety. Když to tady u těchto těch modrých jsme byli schopni říct, ano, na 95% je to planeta, ale nevěděli jsme, jaká je hustota, nevěděli jsme, jak ta planeta vypadá. Když to tady u těchto to víme, protože máme ta pozorování ze Země. Co je samozřejmě taky úskalým pro tady tohleto, že jo, proč si říkáme, že jsou kandidáti. Tak když objevíte, ta vesmírná mise objeví, proč potřebujete pozorování ze Země, a když ta vesmírná mise objeví nějaký systém, který by mohl být kandidát, tak se může stát, že to je vlastně třeba trojhvězda, nebo že tady je takhle, jsou, že ten zákryt probíhá vlastně na té hvězdě, která je nerozlišená a tím pádem vám tam způsobí zákryt, ale přitom to vůbec není planeta, ale můžou to být takhle tři hvězdy. Nebo to může být třeba hnědý trpaslík, nemusí to být planeta. Takže proto je potřeba řešit pro všechny tyhle ty vesmírné mise i pozemní pozorování. A proto zase opakuju, že jenom nějakých pár stovek teďka jich je opravdu proměřených důkladně. Tak a teďka se dostáváme k misi TESS. Když se to srovná právě s Keplerem, tak TESS je sice malinký dalekohled, nebo teda čtyři malinké dalekohledy, které koukají na oblohu. Jenomže TESS monitoruje oblohu tak, že se posouvá po sektorech a monitoruje 95% oblohy. Vlastně to pokrytí teďka po prvním roce má pokrytou velkou část jižní oblohy a teďka se kouká na severní oblohu. No a když ta mise skončí, tak bude zhruba těch 95% oblohy pokrytí. Samozřejmě problém je ten, že ty pohledy jsou malé, není to úplně přesné měření, takže tím pádem potřebujete ještě o to víc ty pozemní dalekohledy. Nicméně, opravdu, tady už teďka nekoukáme na jedno pole, ale chceme znát rozložení těch planet na celé obloze. Tak, teďka se dostaneme, já vím, že teda název byl, co nás čeká v příští dekádě, ale pomalinku se tam dostáváme, protože bych vám chtěl ukázat, co jsme teďka se nám byli, jaké je spojení s Ondřejovem, tak kromě toho teda, že v Ondřejově tady máte žabáka, že jo, který kouká na hvězdy a říká tomu mladým žábám, nebo teda ty mladé žáby jsou tady, jestli tam jsou žáby taky, tak tenhle ten, vlastně kdybyste se podívali do Ondřejova, tak tady tenhle ten vzorek vidíte na naší účtárně.
je to z písní kosmických, takže to je spojení exoplanet, ale jinak teda na hvězdárně v Ondřejově existuje tahleta skupina exoplanet a nějakých pár výsledků plus teda to, co nás čeká, v jakých projektech v příští dekádě, bych vám teďka v té závěrečné části chtěl ukázat. Máme k tomu dvoumetrový dalekohled, takže jak jsem říkal, stejný dalekohled jako podobný jako od Provence, kde byla objevena první exoplaneta. Takhle vypadá skutečně spektrum, to spektrum ze spektrografu, jak jsem vám ukazoval to spektrum z Harpsu, tak tohle to je naše spektrum, tady vidíte i ty čáry. Ten dvoumetrový dalekohled má echelonový spektrograf a přesnost měření máme, samozřejmě jsme limitovaní, protože ten přístroj není dokonalý, takže můžeme měřit zhruba 40 metrů za sekundu, což znamená, že bychom byli schopni teda objevit 51 Pegasi B, ano, ale ne tím dále. Ale můžeme právě pomáhat těm vesmírným misím. Tady vidíte echelonovou mřížku, vidíte, že tam není žádná vana, žádné vakuum, prostě tohleto je přístroj, který byl vyrobený někdy v roce 2000 zhruba a nebyl vyrobený k tomu účelu, aby se měřily přesné rychlosti exoplanet, takže tím pádem je to tak, jak to je, ale i tak můžeme dělat zajímavé věci. Jednou z nich je třeba tady tohleto. Když jsme se koukali na systém Kepler 410, to jsme dělali právě s kolegy ze Staré Lesny ze Slovenska, tak tenhle ten systém je zajímavý tím, že jsou tam dvě hvězdy a kolem jedné z těch dvou hvězd obíhá planeta typu Neptunu, tady tohleto. A ta planeta typu Neptunu má trandrum. Vidíte zákryty, a ten zákryt nenastává přesně stejně ve stejnou dobu, ale on se mění v rozmezí 10 až 20 minut. A to znamená, že tam musí být ještě nějaké těleso, které tady tohle to způsobuje, že ten zákryt není přesně ve stejnou dobu. No a proto jsme si říkali, dobře, tak tam bude ještě nějaká jiná třetí hvězda, která tohle to způsobuje. A proto jsme si říkali, dobře, budeme měřit radiální rychlosti z Ondřejova, ze Skalnatého plesa a tak dále. A tím pádem bychom tam měli vidět křivku radiálních rychlostí v řádech několika kilometrů za sekundu, protože hvězda způsobuje kilometry za sekundu. Nejenom, že jsme tam neviděli nic, ale tím pádem to těleso, které tohle to způsobuje, takže jsme vyloučili ten případ hvězda, ale to těleso, které to způsobuje, je pravděpodobně malá planeta, která obíhá tady, zhruba o velikosti Marsu. Jenom teda problém je ten, že není jednoduché ji objevit, nicméně dalšími přístroji to třeba možné bude. Takže třeba i tohle to zvládne ten dvoumetrový dalekohled. Dál jsme byli schopni pomocí monitorování hvězd, které jsou červené, žhavé hvězdy, jsme byli schopni říct, kolik by mohlo být exoplanet právě kolem tady těchto červených hvězd. A zjistili jsme, že jich je méně, než jsme čekali. Zase tady vidíte měření z Ondřejovské observatoře. Potom se nám podařilo také objevit tady tuhletu podivnou hvězdu. Tohle to je právě měření z Keplera. A vidíte, tady tohle to vypadalo jako zákryt, tak jsme si říkali, dobře, tady je nějaká planeta. Jenomže, kdyby to byla planeta, tak by to bylo vidět v těch radiálních rychlostech. Proto jsme si řekli, namíříme na to náš dvoumetr, podívali jsme se na radiální rychlosti a tady hned vidíte, proč to není planeta. Protože radiální rychlosti jsou zhruba 40 plus minus 40 km za sekundu. To znamená, že to těleso, které způsobuje, které tam je, tak musí být velikosti hvězdy. Sice malé, ale velikosti hvězdy. Takže my jsme vlastně schopni říct, ano, není to planeta, je to hvězda. A ještě kromě toho se nám podařilo to, když jsme se na tu hvězdu mrkli blíže, tak ta hvězda pulzuje, což dobře, to hvězdy pulzují, ale tady v těchto dvou hvězdách si hvězdy nepulzují zase tak často a ta hvězda ještě pravděpodobně, a pak jsme si říkali, dobře, a jak vysvětlíme tady tohleto, a to se pravděpodobně dá vysvětlit tím, že na té hvězdě jsou nějaké skvrny a že ta hvězda má magnetické pole. Prostě velice zajímavý systém. Dobře, zklamání, nebyla to exoplaneta, nicméně tady tohleto byl velice krásný systém. Tohle byla už mise TESS.
mise TESS nám, z mise TESS přišel tady tenhle ten kandidát na exoplanetu, byl tam vidět takhle krásně zakryt, výborně, říkali jsme si, tak jo, to může být nějaká planeta typu Jupitera, a byl pozorovaný zhruba po třech dnech. Výborně. Když jsme se podívali na radiální rychlosti, tak jsme zjistili tohle. To bylo plus minus 4 km za sekundu, což není úplně pro planetu, ale ne pro hvězdu. No a takhle byl objevený první hnědý trpaslík, který byl objevený právě v OTA, byl objevený misí TESS, ale my jsme ho potvrdili. A můj student Jan Šubjak tohle to zrovna publikoval. A je to první ondřejovský trpaslík, který se povedl objevit dvoumetrovým dalekohledem. Zajímavé je to tím, že tady máte, když se podíváte na tenhle graf, tak tady je hmotnost, tady je hustota toho objektu, takže tady jsou planety. No a potom tady se dostanete do oblasti, kde nic není, tomu se říká poušť hnědých trpaslíků. A ten náš hnědý trpaslík je tady někde a tady už začínají hvězdy. Takže fyzikálně to bude obrovský zajímavý objekt. Jenom pro ilustraci, je to vlastně něco mezi hvězdou a planetou. Tak a potom ještě pár dalších objevů, které se povedly, protože samozřejmě nás nezajímají jenom detekce, ale chceme vědět, jak ty planety vypadají. Tak se díváme, jestli mají atmosféry. Díváme se stejnou metodou, že se koukáme, když ta planeta je zakrývá tu hvězdu, a když má ještě atmosféru, a v té atmosféře je třeba sodík nebo nějaký jiný plyn, tak on udělá proto světlo na té vlnové délce, na té barvě toho sodíku, je vlastně ta planeta, ta atmosféra neprůhledná a vy vidíte, že ta planeta je jakoby větší, ale jenom tady na té vlnové délce, na té barvě toho sodíku. A takhle můžete určovat, takhle můžete zjišťovat, co je v atmosférách. Zase vypadá to jako charakterizace pomocí zákrytů, ale není to úplně přesně. Vy jenom využíváte toho, že to světlo prochází atmosférou, a když to světlo v té atmosféře té planety něco zastaví, tak můžete říct, co to bylo. Samozřejmě můžete také zjišťovat dokonce, to je jenom pro ilustraci, na to už ale potřebujete větší dalekohledy, to už by dvoumetr úplně nestačil, ale můžete dokonce zjišťovat fáze exoplanet. Představte si, že máte nějakou exoplanetu, která takhle obíhá, a teďka vidíte odražené světlo, a tady vidíte zase na druhé straně, takže fáze, jako Venuše nebo cokoliv. A teď si vemte, že tady na téhle straně jsou mraky, a tady nejsou mraky. No a kdybyste se podívali na světelnou křivku, tak tady vidíte ten zákryt, jako první žok, kdy ta planeta je tady. Tady vidíte, kdy ta planeta zaleze za tu hvězdu. A mezi tím vidíte, že se ukazuje fáze. Takže vy jste v podstatě schopni měřit fáze na exoplanetách. A teď si vemte, že na té jedné straně by byly mraky, na druhé by nebyly, tak tady by to nebylo symetrické, ale tady by to bylo takhle třeba, a tady by to bylo takhle. Takže v podstatě s trochu nadsázky jsme schopni předpovídat počasí na exoplanetách, a nejsme schopni předpovídat počasí tady na Zemi. Ale to už je opravdu nadsázka, to potřeba brát trochu z rezervu, ale je to krásná ukázka toho, co se dá dělat. Tohle to už je opravdu jenom pro na ukázku, že i teoreticky pomocí dvoumetrových dalekohledů se dá najít nějaký ten prvek v atmosféře planety, třeba sodík, nebo takový malý test, ale vlastně to ukazuje jenom proto, že těch objektů, které můžeme charakterizovat z dalekohledy, které máme teď, je málo. Těch objektů, které budeme schopni charakterizovat s planetami z mise TESS bude mnohem víc. A samozřejmě ty atmosféry jsou potom klíčem k tomu, abychom řekli, ano, je to malá planeta, která je podobná Zemi, je to planeta, kde může existovat voda, je tam kyslík, může tam existovat život. No a tady pro tohle se opět vrátíme k Harpsu, protože Harps je, kromě toho, že je to teda lovec exoplanet, tak je i skvělý na charakterizaci. A co se nám povedlo udělat je to, že jsme se podívali na 4 velké planety, tady je 86, 827 a tady tyhle ty dvě. A tady tohleto jsou spektrální čáry sodíku.
A to znamená třeba jako sodíkových výbojek, jo, tak to je stejný sodík, jenomže tenhle ten sodík, co tady vidíte, tyhle ty dva hrby, tak se nám podařilo objevit právě v atmosférách těch exoplanet. Tohle to se díváte na exoplanetární sodík v atmosférách a můžete říct, ano, je tam sodík. Tady na těchto dvou planetách není z nějakého důvodu. Takže tohle se nám povedlo trochu větším dalekohledem s HAPSem. Tak a na závěr, tady bych vám chtěl ukázat, jak teď se dostaneme k té příští dekádě, vlastně na čem se budeme podílet, případně kam se bude vyvíjet astronomie nebo exoplanetární výzkum. Doufujeme, že teda budeme tady tímhletím v evropské špičce, budeme se podílet na vesmírné misi Plato, budeme se podílet na vesmírné misi Ariel a potom na spektrografu Platospec v Chile. A tohle bych vám na závěr chtěl představit. Vesmírná mise Plato bude, tady ještě starý koncept, kde je víc dalekohledů, bude jich 26 nakonec, půjdou takhle na vesmírné lodi. A ta vesmírná mise Plato bude startovat v roce 2026 a jejím úkolem je hledání planety, která je vlastně dvojčetem Země. Kromě toho samozřejmě statistické rozložení a tak dál. Ale vesmírná mise Plato by měla být schopna opravdu najít několik desítek planet podobných Zemi. To znamená opravdu planety, které obíhají za 365 dní na hvězdu podobnou Slunci pomocí zákrytu. Je to komplexní instrument, 26 malých dalekohledů, bude mít dvě rychlé kamery, které budou pozorovat jasnější hvězdy a to pokrytí oblohy nebude tak velké jako u mise TESS, nicméně bude dostatečné na to, aby objevilo spoustu malých planet. Tady je ilustrováno, co teda bude Plato schopno objevit. Tady vidíte Zemi, tady vidíte objevené kandy nebo objevené planety, které známe a tady vidíte, že v tom režimu Zemí nebo malých planet, vlastně nemáme nic, které jsou opravdu s oběžnou dobou jeden rok. Tadyhle je oběžná doba jeden rok, to je naše Země. A tohleto bude Plato schopné objevit. To znamená, že když vystartuje Plato v roce 2026, tak očekáváme, že tady bude několik desítek kandidátů. Pokud ne, tak budeme muset přehodnotit fyzikální pohled na vesmír, jak ho známe. Ale samozřejmě bude to také zajímavé. Jinak tady je pro ilustraci, jak to bude vypadat, takhle jsou kamery Plato, které koukají každá trošinku jinak, ale pokrývají velké zorné pole. Takhle vypadá ta jednotlivá kamera. A tady je český příspěvek, protože už jsme se do toho konzorcia dostali na poslední chvíli, tak vlastně ještě co bylo potřeba k těm kamerám, byly přepravní kontejnery, takže budeme právě vyrábět přepravní kontejnery a software právě na ovládání těch kamer a analýzu dat. Takhle nějak bude vypadat pokrytí a tohle jsou alternativní pole, Plato ale bude koukat na dvě pole. Řekněme tady tahle ta dvě modrá pole. Tady je pro srovnání pole Keplera ve srovnání s Plato. A TESS kouká vlastně na všechno. Jenomže TESS nemůže objevit planety typu Země, protože na každé to pole kouká, řekněme, 30 dní. Kdežto Plato bude na tohleto pole koukat 3 roky, nebo 2, 2,5, a na to druhé 2,5, anebo na jedno 3. To znamená, že bude schopno objevit 3 zákryty a říct, ano, je tam planeta typu Země. Tady je pro srovnání, jak to vypadá. Tohle jsou planety Kepler u hvězd, které jsou velice, tady jsou jasné hvězdy, tady jsou málo jasné hvězdy, tak tady byla ta družice Kepler aktivní, jenomže to byl problém potom dále charakterizovat ze Země, jak už jsem říkal, prostě zjistit hustotu těch planet. Kdežto TESS a Plato se zaměřuje přímo na jasné hvězdy a přímo na hvězdy, na planety, kde budeme schopni změřit třeba jejich hustotu a říct, ano, je to opravdu druhá Země. Ariel bude následovat po Plato a v roce 2028 vystartuje tady tenhle ten malý dalekohled, který bude charakterizovat přímo atmosféry. Na tomhle projektu se také podílíme.
No a potom, abychom se dostali do toho pozemního segmentu, jak jsem říkal, několikrát je potřeba prostě mít malý dalekohled, nebo pozemní dalekohled, který je schopný potvrzovat nebo vyvracet ty kandidáty, tak tady na observatoři La Silla, tady u tohohle dalekohledu, který je nyní se nepoužívá, tak tenhle ten dalekohled bude zmodernizovaný a my na něj namontujeme moderní spektrograf, který budeme právě používat pro pozemní podporu mise Plato, případně teďka TESS, takže takový český minilovec exoplanet. Bude to echelentový spektrograf, takže spektrum, jak jsem vám ukazoval, tam mřížka teda bude o trošku menší a budeme se zabývat potvrzováním planet, které jsou, řekněme, typu Saturnu, Neptunu, případně nějakých trošku menších. Takhle nějak bude vypadat to spektrum a takhle vypadá optické rozložení těch. Jenom teda k tomu instrumentu, tohle jsou technické parametry, ale v podstatě budeme koukat na velice modré světlo, až na červené světlo s velkým spektrálním rozlišením, to znamená, že uvidíme jemné detaily v čarách. V Ondřejově máme zhruba poloviční rychlost radiálních rychlostí, přesnost bude zhruba 3 metry za sekundu, takže opravdu budeme schopni měřit tímhle tím dalekohledem lidskou chůzi. A abyste mě věřili, že už probíhá nějaká designová fáze, tak už máme navrhnuté, vlastně jak bude vypadat interface, dalekohled máme navrhnutý spektrograf a příští rok by se mělo začít, to už se dostáváme do té příští dekády, pro mě Plato a Ariel příští rok by se mělo začít s modernizací a se stavbou spektrografu, takže tohle to bude český spektrograf. A jak už jsem ukazoval, pro Plato my vlastně budeme pomáhat hledat druhou zemi. Pak v roce 2030 by měla vystartovat mise LUMOA, což bude obrovský dalekohled. Já zatím neříkám ani kolik bude mít metrů, protože o ILT, což je ten evropský největší dalekohled, tak ten měl mít původně 100 metrů zrcadlo, pak 60, pak 50, pak 40 a teďka má myslím 38. Tam je to dáno tím, že teďka, když se podíváte, ono to vypadá podobně, takhle jsou krásné segmenty. Vezmete jeden segment, už je 32 miliony euro, že? Takže tím pádem se takhle krásně odebíraly segmenty. A teďka jsme na 38 metrech průměru zrcadla. Takže tím pádem já myslím, že tady bylo nějakých 30 metrů, nebo 16, nebo něco takového. Kolik to bude nakonec, uvidíme. Ale tohle to už je 20-30. Prosím? Pak bude James Webb, ale ten James Webb bude mít, myslím, má 6 nebo tak nějak a ten teda bude v infračervené oblasti, ten už je teda v pokročilejší fázi, jenom bohužel dochází ke zpoždění kvůli financování. Kdy bude startovat? Za 2 roky. Jo, ale už to bylo několikrát posunutý a já myslím, že je vážný problém s financováním. Ale samozřejmě na se už do toho investovala hodně peněz, takže teďka už to asi úplně nepůjde zrušit. No a potom se asi dostaneme třeba i tady k tomuhle, což je iniciativa Breakthrough Starshot. Možná jste slyšeli o tom, že má být asi jste slyšeli o planetě kolem Proximy Centauri B, planeta Proxima Cent B, že jo, což je vlastně nejbližší hvězda ke Slunci. Tak tu obíhá malá planeta, no a tady tahle ta iniciativa má za cíl vyslat malé nanosondy, v podstatě nic jiného než malou kamerku, která doletí za nějakých, myslím, 20 let, je to naplánovaný. Ona má vystartovat v roce 2030, jo, takže tam je chvíli čas, a za nějakých 20 let doletí k té hvězdě, vyfotí planetu. Za 4 roky k nám doletí ta fotka, takže řekněme někdy v roce 2050, pokud všechno půjde dobře, budeme mít fotku exoplanety kolem Proxima Centauri. Takže na tohle se můžeme těšit, to už teda nebude příští dekáda samozřejmě, ale to bude trošku později, ale je to velice zajímavý projekt. No úplně slibuji, že konec, jenom když už jsme se bavili o tom životu mimo sluneční soustavu, tak tady tenhle ten pán přišel do své rovnici, Frank Drake, a kterou vidíte tady tahle vzadu, je tam spoustu členů a chtěl spočítat, jaké pravděpodobně, kolik by mohlo být těch civilizací ve vesmíru. Vidíte, že tady na začátku jsou členy, které teda je, kolik je hvězd, jo, jaká je tvorba hvězd a tak dále, které můžete lépe ovlivnit. Tady na konci je čas, po který civilizace vysílá signál do vesmíru, to je čas, po který se nezničí. To už je těžko říct, že jo. Budeme tady za 10 let, budeme tady za 2 roky, nevíme. Jednou chvíli to vypadalo špatně, teď to asi vypadá dobře, vidíme. Takže tady záleží na tom, jestli jste pesimisté nebo optimisté, a
odhadujete tohleto jako velký faktor nebo malý faktor, ale zkuste si typnout, kolik jim vyšlo. To jste optimista, ale to je dobře. Ale vyšlo jim 10 až 20, myslím, v tom roce, ta čísla, která tam usadí. Ale na tom je opravdu krásný to, že ty miliony vám klidně můžou vyjít podle toho, jak si tady usadíte. Takže to je ta krásná část. No a v podstatě jde jenom o to, aby se potřebujete pro život, potřebujete to, aby ta hvězda, aby ta planeta byla v něčem, co se nazývá obyvatelná zóna. Tady my máme štěstí, Mars vypadnul, Venuše je taky mimo, a tady v té obyvatelné zóně je voda. A protože to funguje tady na Zemi, tak si říkáme, že to bude fungovat i někde jinde. Samozřejmě, pokud Plato zjistí, že jsme takhle jedineční, tak potom je teda otázka, jako pak bude hrozně zajímavý teda říct, no dobře, tak jak se to mohlo stát. Ale předpokládejme, že to asi Plato zjistí, že teda jedineční nejsme. A potom bude cílem zjistit, jestli existují planety, které jsou takhle kolem hvězdy typu Slunce v obyvatelné zóně. Ale abychom nebyli limitovaní jenom na ty formy života, jaké známe, to znamená nějaké humanoidy, nebo já nevím, prostě někdo, kdo běhá po dvou nohách, po čtyřech nohách, tak v roce 1975-76 v Astrophysical žurnálu, znamená v solidním žurnálu, vyšel článek Karla Sagana, který popisoval, jak by mohl vypadat život na Jupiteru, a který přišel s něčím takovýmhle. A on to opravdu všechno propočítal, dokonce navrhl i mechanismus, jak by to fungovalo. A to je jenom samozřejmě fikce, ale teoreticky by to tak mohlo fungovat. On to nazval plavci a lovci. Vlastně na Jupiteru v atmosféře helium vodíku převážně se vznáší tady tihleti plavci a kolem by lítali lovci, kteří by žrali ty plavce, a takhle nějak by mohlo vypadat život, který teda je úplně jiný než život na Zemi. Takže tím chci jenom říct, že není úplně dobré se jenom omezovat na to, co známe ze Země. Samozřejmě můžeme být velice překvapení. No ale samozřejmě, protože to u nás takhle funguje, tak takhle se vrátím. Takhle by nás možná viděli, takhle by nás teda viděli ze sondy Voyager nebo Pioneer, ale samozřejmě třeba takhle někdo kouká na nás, jako my koukáme na ostatní a hledá někdo nás, případně už nás třeba našel. A tím se znovu rozloučím a samozřejmě pokud máte dotazy, tak vám je rád zodpovím. Takže děkuji za pozornost. Mě to překvapuje, že teda, nebo jsou díky asi dobře vidět, ale čekal bych, že bude zajímavý kyslík a nějaký plyny, řekněme, biogenní. A druhá věc, jak moc pravděpodobná je ta zákrytová metoda, neboli je rovina ekliptiky nějak podobná rovině galaktický a osobních kyplník? Takhle, tak já začnu tou druhou. V podstatě jde o to přesně, jak je ta rovina té planety nakloněná, a třeba ono to jde spočítat zhruba statisticky, a u Jupiteru vychází ta pravděpodobnost najít 1:10, to znamená u 1:10, a tak i koukali vlastně na ty planety, že koukali na 10 systémů a myslím, že 7. zrovna měl krásný zákryt, takže tam to krásně vyšlo, je to zhruba 1:10, samozřejmě ono se to trochu mění, opravdu záleží na tom, jak je to nastavený. Ale teda jako vodítko 1:10 zhruba u těch horkých Jupiterů, samozřejmě, protože tam máte tu planetu, máte blízko. Že jo? Když si vezmete, ta pravděpodobnost pro náš Jupiter je mnohem menší, protože je hrozně daleko. Jo, takže tím pádem musí být obrovský štěstí, aby to bylo přesně nakloněné pro vás. A taky když se na to budete koukat takhle z vrchu, tak máte smůlu, samozřejmě. Takže ta pravděpodobnost není největší, ale ani není nejmenší. Takže tohle to jde. Tam je spíš problém, proč jsme neobjevili ty malé planety, je ten, že je to složitý. Za prvé potřebujete tu velkou přesnost, a za druhé potřebujete třeba doopravdy pozorovat 3 roky, abyste viděli 3 zákryty.
A když si vezmete, že životnost jednoho postdoktoranda je, řekněme, 2 roky, 3 roky, tak to samozřejmě je, ale každopádně potřebujete vlastně dlouhou dobu na to, abyste potvrdili dlouhou periodickou planetu. Takže to, že je nevidíme, ještě bych neházel, ještě si myslím, že je velká naděje, že jich právě třeba Plato objeví spoustu. Zatím pořád je to ještě, řekněme, nějaký výběrový efekt. Pokud by Plato opravdu neobjevilo žádné takové systémy, ani jeden, tak bychom museli přemýšlet o té fyzice. A teďka k těm atmosférám. Ty atmosféry jsou díky dobře vidět. A zrovna u těch velkých planet, protože že ta metoda je zase, že koukáte přes nějaký tenoučký prstýnek, takže je to ještě složitější, než vidět ten zákryt samotný, ale vy koukáte na malinkou změnu kvůli té atmosféře. Takže tím pádem potřebujete velkou planetu u jasné hvězdy a z toho plyne právě ten obr. A tam bývá většinou krásně vidět ten sodík. Takže opravdu je to o tom, že ten je nejlíp vidět. Ale samozřejmě přesně jak říkáte, kyslík, metán, ozon, všechny tady tyhle ty jsou mnohem zajímavější. A to potom bude cílem té charakterizace u těch velkých, třeba James Webb, že jo, ten další let, případně u ELT, bude cílem se zaměřit třeba na ten kyslík a pokusit se najít na vlnových délkách kyslíku nebo vodu, že jo, teď proběhla médií zpráva, že byla objevena voda na exoplanetě, což je skvělý. Ona byla objevena už v roce 2013, teda i voda, ale to nebyla planeta, která byla v obyvatelné zóně, když teďka byla objevená voda v obyvatelné zóně. Takže postupně se posunujeme k těm složitějším. A stejně tak, jako byla objevená první 51 Pegasi B, což je plynná planeta, a pak se začaly objevovat malé, tak takhle to bude s těma atmosférama, jakmile začnou fungovat větší dalekohledy a tak dále. Takže to je taky asi jenom otázka času, bych řekl. Tak ještě nějaký dotaz? Nějaký vlák. Vy jste mluvil o té hodní Kupitere, tak jsem chtěl dotat, jestli nějaká uspokojivá teorie, jak v takové blízkosti malých od Slunce se může taková planeta sformovat. A druhá otázka, to mě zaujalo, jak jste mluvil k té nanosluníky, prostě ten teorie, jak ta Sluna získá takovou rychlost, protože tam jsou nějaké pětině rychlosti světla. Jo. Jak se k tomu dostaneme? Já myslím, já teda o té Starshot, jestli to dobře chápu, tak ona má být urychlená nějak laserem ze Země a navedena na nějakou dráhu teď kolem Jupitera nebo nevím, kolem planety, která těm sondám dodá potom ještě to další zrychlení. A takže by to mělo nějak takhle fungovat, jo, že bude vlastně urychlená, jako řekněme, přirozeně, kromě té části s tím laserem. Jo. A to třeba je seriózní výzkum. Oni mají krásné stránky, kde je napsaný teda, co už víme, co už umíme, co by šlo. A co teda neumíme je, aby ten svazek toho laseru nebyl rozbíhavý a aby se trefil na ty sondy. A kvůli tomu teďka na Evropské jižní observatoři, protože na Evropské jižní observatoři je laser sodíkový, tak právě teďka ta iniciativa Starshot si koupila pozorovací čas, což se vyhovuje, že to zaplatili. Nicméně si koupili pozorovací čas a právě se zkoumá, jako jak moc by šlo ten laser zaměřit, aby teda urychlili ty sondy. Ale jo, jak přesně já, jestli to dobře chápu, tak by to fakt mělo být nějak tím, že je dobře spočítaná dráha a prostě to vystřelí právě díky gravitaci. No a díky tady tomuhle tomu impulzu z toho laseru. Ale přesně vám to úplně neřeknu teda. Ale musí přesně, jo, musí to bude, to bude tam 20 let, jo, takže musí to, nebo 15, no tak nějak, takže musí to být velká rychlost samozřejmě. Musí to být dobře spočítané. A ta první otázka byla, že se... Horký Jupiter, jak se sformuje? Jo. Jasně. Přesně tak, to je, že jo, jak může být ta velká planeta takhle blízko. Teď byla otázka, jestli tam vznikla nebo ne. A teďka teorie je taková, že on vznikl někde jinde, jako třeba náš Jupiter, a dostal se tam tím diskem a je, jakože tam domigroval. Přesvědčivě to žádná teorie neumí vysvětlit. Zatím neexistuje žádná teorie, která by řekla, ano, takhle to opravdu bylo, že teda už se ví, že asi teda cestují, dokonce už se ví, že se vypařují a že se jako mění, ale že by byla uspokojivá teorie, není. To je právě to, co chceme vědět teďka, jestli vůbec teda kromě naší sluneční soustavy existuje ještě nějaká, která by měla Jupitera, jako máme my,
a jestli teda vznikl doopravdy tam, kde vznikl náš Jupiter v tom disku, a jestli třeba jsou nějaké soustavy, kde teda migruje ten Jupiter. Prosím. Pokud je pravdivá ta teorie migrace těch hurtovatých Jupiterů, dá se říct, že v takových, u takovýchto hvězd a v jejich planetárních systémech nemá cenu dál hledat, protože ten horký Jupiter při tom pohybu té hvězdě musel zničit tu planetární soustavu. To, jestli se to dá říct, nevím, ale samozřejmě to je aspekt, který se musí brát v úvahu. Ale já spíš bych třeba, já nevím, jestli jo, byla obrovská, možná ukážu tady tohleto. Když se podíváte tady na tenhle ten obrázek, tak byly třeba červené hvězdy a jako jak vzniká obyvatelná, nebo kde je obyvatelná zóna. A když se na to podíváte, tak vidíte, že když víte, že těch planet, kterých je nejvíc, jsou ty, co jsou ty blízké planety, nebo to ještě jinak, protože třeba existuje systém TRAPPIST 1, kde máte 7 planet, a ty planety jsou takhle naskládaný, a jsou to malé planety, a jsou naskládaný taky takhle ve vnitřu běžné dráhy Merkuru. Je to červená hvězda. Takže existují systém, otázka je, jestli tam existuje nějaká velká plynná planeta někde dál. Nevíme. Pravděpodobně ne, pravděpodobně tam jsou jenom ty menší. Takže přesně ano. Nevíme, jestli opravdu zničí ta plynná planeta, plynná planeta, ty systémy, když se nějakým způsobem dostává k té hvězdě, anebo jestli existují, myslím, že systém, kde jsou menší planety a větší planety, existuje. Jo, takže, ale a jsou takhle naskládaný na sobě, a takže to myslím existuje. Jo. Ale jak přesně to vysvětlit, nevím. Jo, jestli ne. A druhá věc je, co jsem ještě chtěl říct, s obyvatelnýma zónama. Když si vezmete, tady je takhle krásně blízko, že jo, takže si říkáte super, tak se budeme dívat na planety, které jsou takhle blízko, že jo, protože jich je spousta u tady těch malých červených hvězd. Jenomže tam je zase ten problém, že ne, že by to zničila nějaká velká planeta, ale ta hvězda sama o sobě září, takže třeba z toho Proxima Centauri, ty hvězdy jsou aktivní a je tam spousta záření, které to život zabíjí. Tak třeba zrovna u té Proxima Centauri, protože je to červená hvězda, tak když ta planeta by byla v obyvatelné zóně, tak možná na ní nebude život. Takže ne, že by to zničila třeba jiná planeta, ale vlastně přímo ta sama hvězda tou svojí aktivitou. Takže to jsou všechno otevřené otázky asi. No. Těžko říct. On těch otázek je asi moc. Protože těch červených hvězd, tak jsi teďka říkal, tam nejspíš to záření té hvězdy může poškodit život na eventuálních planetách. U velkých hvězd asi nemá, velkých těžkých hvězd nemá cenu ty planetární systémy hledat, protože ty hvězdy žijí jenom miliony let. Tak, teoreticky se neměli čas vyvinout, ale kdo ví, že jo. A potom u více hvězdních systémů, tam je otázka, jak stabilní je planetární systémy kolem. Přesně tak, ale existují, jo, jsou dvě hvězdy, že jo, existují takové systémy, to je jich pár, ale existují, ale jak stabilní jsou, nevím, protože jenom málo. Ale to přesně by třeba měla odpovědět, na to by měla mít odpověď mise Plato. Že? A stejně tak, pokud se podaří vlastně mise Plato objevit nějaké systémy, které jsou něco mezi naší sluneční soustavou a tady tímhletím, že? Tím blízkým scénářem, tak vlastně jednou z těch myšlenek je určitý stáří toho systému. A podle toho se bude dát říct, díváme se na vývoj v čase, že obře jich bude třeba stovky, a vy uvidíte, tohle ten mladý systém, to je starý systém, to je, já nevím jaký. Díváme se na vývoj v čase a pak se budou moct říct, dobře, migrují, nemigrují, nebo jako, co se tam děje. A nebo teda, to je úplně jinak. Ne, asi úplně uspokojivá odpověď, ale... Tak, ještě nějaký dotaz. Jsi říkal, že tou metodou těch radiálních rychlostí se dá určit hmotnost těch exoplanety? Dá se určit, ono se nedá určit hmotnost, ale dostanete m sinus inklinace, takže se dá určit spodní odhad hmotnosti. Jo, to je právě to, že tu inklinaci, nebo jak je nakloněná běžná dráha, změříte pomocí té metody zákrytu.
jo, pro tou fotometrickou. To znamená, vy potřebujete obě dvě metody na to, abyste mohli změřit hustotu a hustotu, jo. Abyste mohli změřit hmotnost a poloměr, že jo, abyste dostali hustotu. A na to, ono je to teda ještě víc, jako, jo. Když se podíváte pomocí metody zákrytu, jo, tak ono to závisí na ploše hvězdy a ploše planety. Ale vy potřebujete znát parametry té hvězdy. Jo. Vy sice změříte ten zákryt, a když neznáte parametry hvězdy, tak vám to je úplně k ničemu. Proto říkám, jo, že to není tak jednoduchý, že opravdu planety, které jsou plně charakterizované, jsou jenom ty, kde změříte, řekněme, hustotu a kde použijete obě dvě metody. Jo. A vy opravdu pomocí spektroskopické metody nevidíte ten náklon. Když to, když si představíte zákryt, tak vidíte, že ta planeta běží takhle, ono takhle. Takže to můžete nevědět. Tak samozřejmě, jestli máte ještě jakékoliv otázky, tak s panem doktorem Kabátem si určitě budete moci popovídat i po přednášce. Já bych vám v tuto chviličku chtěl moc poděkovat za fantastické povídání, tak doufám, že se tady uvidíme zase někdy příště s nějakými novými exoplanetárními objevy, ne teda až třeba za dekádu, ale snad i někdy dřív. Takže ještě jednou díky moc, pan doktor Petr Kabát z Astronomického ústavu Akademie České republiky. Děkuji za pozornost.